Vádem 31, 10.23, nalazí se 68 klonknictví před obchodem. Vizuál na černé sportovní vozidlo, čekám na 10.32, jsem v autě sám. Henry, jedna větě, špecifikovač, potřebujete 10.32 nějaké high speed pozitiv, motorové jednotky. Pozitiv, pozitiv. Poprvý se sám postavil, takže to bylo úplně nádherný. Je to někdo z 28 měsíců, ať Marek, jsme zde, jdeme někde na pivko, ty vole, musím chyť mezi lidi, kamarád, jsem úplně jako... Ahoj Máro, jak se máš? Zajdeme někdy na pivko? Jan 26 status expanující jednotek nalaze se 68 klonitnictví, jsem tu zatím sám. Henry, já jsem tam na korvetu. Jan 26, kromě Henry 1, responduješ nějaká další jednotka? Jedna na 15, pozdní BMR respondovat v STX. Na dan, jsme respondují. Henry, jedna pre vyjednávača, alebo pre tu jednotku, pri kleně, jak je to možné, snaží se to pozdržovat vozidlo v mom zlom technickom stave, jdem ho rychle opravit. Jan 26, pozitiv, mentálně jsem akorát na perimetru, nebudu vyjednávat s tím, že nemám ještění, čekám na kolegy. Ten for. Kdy bonus 2, už jsem bonus 2, akorát nemám aktualizovaný, nebude kým očát. 1, RAM 35, 10, 68, 10, 22, 10, 23, 10, 68. Napas, 10, 23, SP. Ten 26, no to Alamo, pojďte, přijímám si to klenčenství, můžete zabrokovat to vozidlo. Ten for. Tak jo, budete mě krýt a půjdu vyjednávat. Jasné. Nebo chcete vyjednávat? Tak jako mohl bych, že jo, nebo jestli jste vy. Jestli chcete, můžete, já vás budu krýt, pojďte. Tak jo, já budu vyjednávat. Lenko 58, můžu si převzít vyjednavače z důvodu u ruky patroly? Pozitiv. 47 responding, 1068 odchodu. Lenko 58, není jako vyjednavač. Kante 26 není jako velitel. Tak si vezmu velitele a stejně radši velem chat. Taky příjemnější to tady organizovat. Mrkvo, chudná tím mrkový salát? Není to kanibalismus pro mrkvu třeba jako? Velitel na Henry 1, váš ETA na 1068. ETA 60 sekund. For. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Jak to tam vypadá? No, jakoby neslyšíme ho a on neslyší nás. Jaj. Že to je bomba. Henry 1, 1023 jako high speed. Tady jsou 4 jednotky, by mohl někdo respondovat ještě. Vyjednavač na velitele? Velitel, příjem. V obchodě se nachází jeden suspekt, jeden rukojný vizuálně v pořádku. Suspekt ozbrojen krátkou střelnou zbraní a následně si za výměnou za rukojného bude psát volný průjezd směr Vinewood kolem clothing show tu do rovně. Byl to ten for, za jakou dobu bude chtít suspekt dojíždět? Vyzjistím, standby. Vyjednavač na velitele? Velitel, příjem. Suspekt je připraven dojíždět. Velitel ten for, velitel na všechny zasovací jednotky při 1068 klotnictví, připravte se na 1080. John 9, Lincoln 61, mohli byste se s námi vyměnit. Budeme rejít na STX za vozidlem. Velitel složení 1080 bude následující, první pojede high speed jednotka, to znamená Henry 1, následně pojede STX. Lincoln 61, jako vydavit. Vyjednavač jako Linko 58. Vyjednavač na velitele. Velitel, příjem. Pro zelenou. Velitel, status to STX, jste ready na 1080? Jedna na 15, ready. High speed, standing by ready. M4, máte zelenou, můžete propouštět. Ale já myslím, že mám oranžovou, šéfe. Vyjednavač, co spojíme se do černé korvety a odjíždí směr Vinewood. Tak jdem se breachnout? Jo, jdeme. Hakové. Dobře. Tak jo, ready? Bridge. Úřad šerifa, kdokoliv se nachází v objektu, na zem, překřižit ruce nohy. Patrola driveway, severně. Ruce na zem. Levá čistá. Stáčí na Eclipse Boulevard. Levá čistá. Rockford driveway. Zadu čistý. Místnost? Stačíme to směrem hlavně banky. Můžem? A jdeme naspět. Můžem. Bridge. Čistý. Tady jo, krása. Můžete se připojit na 1080 a vyřeším. Dobře. Tak dobrý den. Tak máte už nějaký doklad totožnosti, řidičák, ID kartu. No, nemám nic v krávě. Nemáte, OK. Provedeme daktyloskopy, což je vyrazovací z otisku prstů. Tam máte takový zařízení, takový skener na displejem. Tam máte takový otisk, tam přiložíte svůj pravý ukazováček. Pohodka. Já jsem řekl, že bylo rukojmí jednou, já jsem z toho utíkal z té galerky a fasil jsem druhý, nevadí. Tak. Řeknete mi teda, co se stalo, kde vás unesli a tak? Já jsem byl rukovní v galerce a potom teď začal ujíždět, mě pustili, jsem utekl jakoby za galerku, už do toho nejbližší garáž. Dojela korveta, ruce a ne, na ten způsob to stáčí
směr na lepce. Takhle rukou kousek. Odcizili vám nějaké věce? Asi ne, peníze mám na pohodě, všechno mám pohodě. Okay. Haló? Dobrý deň, ja vám volám, ja som trénir The Green 4 a nechcem veľmi makecať, lebo 1080, nevedeli by ste si ma prosím zbrať na patrolu? Dobre, nachádzam sa keď tak na vespu, či som. Ok, ja som prosím zaru. Dobre, ďakujem, dovidenia. Ja sa vás tady tenám prolustrujú. Pohodka. Východne, autobuska a ideme Legion. Já vím, má to dlouhý jméno. To se stává, mě rodiče měli rádi právě, víte. Momentálně do garáže. Enter, CPZia. Začneme, to dodává. Enter. Urofí tam roadblock. Vámi vozil. Tak, ještě jenom mi popíšete tu situace, která nastala po tom, co jsem pustil do galerie teda. No, běžel jsem z té galerky, běžel jsem jakoby nahoru směr jakoby last train na garáže. A tak nějak 150 metrů za galerkou, tam vyhrála korveta černá, tady toto, ať si mám ruce. Nastoupil jsem, jeli jsme sem do klona. My jsme rám dole k autopravovní, západně jdeme mi šedrou. Ani na hůru na vysílačku, že jdu asi sám, podle mě. Ok, já to tady ještě očíhnu. Pohodka, pohodka. No, zapsal jsem vás tady, že jste bylo rukojmí. Ale nevidím tam žádné jako podezření z toho, že byste byl domluvený s těma osobama, takže bych to neřešil. Chcete někam hodit nebo si projedete pěšky? Ke garáži asi by to šlo. Já se nechci. Pillbox tunel pod pillboxem. Autobuska. Hlavně na městě. Jdeme teď do city, ta ulička. Sedněte si dozadu ještě, prosím. Jo, ok. Momentálně jsme v uličkách v Textil City. Přichází robte roadblock. Já vás hodím tady k úřadu vlády. Jo, pořádku. Ty máš nějaký garáž? Jsme tam hore východně a Mirror Park, východ Mirror Park. Díky moc, mějte se na sklo. Mějte se na skladanou. Čau pane bonus 2, dobrý den, celý den, zdravíčka, jablíčko, sluníčko, panca, slušu, kejusu. No čo, jaký jste měli týden vůbec? Jak jste na tom, jaký jste měli týden? Povídejte, přehánějte, láskou nabíhejte. Jdeme západně a Mission Row. Jednotky pri Mission Row Legion Square můžete robit tě roadwalky. Tak, naseda trény. Mentálně severně. Dobrý den. Jdeme opět dobré, do té garáži pravděpodobně. Tak robte, ja si iba zapíšem toto, že začneme patrolku. Roadblocky vľa... Robo. Úspešne, ideme južne. Ja pásal to 1043 vozidlo 1080. Varem 31, jedná sa o černú korvetu. Vozidlo ma brečekuje, bohužiaľ mám slabšie brzdy ako on. A ľahký naraz a ideme smerom dolu. OK, dobre. Predajňa automobilov, hlavný ammunition a hlavné na meste teraz. Čo sme za Adama? Stáčame to, ideme smer downtown. A ideme na smer hlavne. A sem ideme, nie? Na dvíhať iba. Uvidíme, jak sa tady bude stíhať, no. Totálne downtown. Downtowne. Asi si preberám hlásenie. Nie. Umíte hlásať? Ja. Tak, ako zistíte? No, neviem. Asi na to srdce nechcem to hlásiť. Asi, hej, no. Autoškola. Západne. Čo je to za auto? Černá korveta. Tak. Ten for. Príde mi, že žiadne iné auta sa tu na ni nachádza v meste poslednú dobu. Predajňa PDM, ideme západne hlavné stavenisko, to veľké, ideme západne na stanicu Mission Row. BMR, do 1080 připojilo další vozidlo. Ten for. Potrebujeme. Dnes děláme roadblock. Úspešný. Momentálne ideme východne smerom hlavné na meste. Nebylo nikého malého, super, super. Vidíme tu 1068, nebudeme stěhat velmi čím. Vádám 31, odpojím se z 1080 z úvodu.
slabého vozidla a respondem na 1068 poslední. 435, odpovím se také a responduji, mám alamo. 420 na vyžadání. Ještě nám letadlo spadlo do toho, ježišmarja. 47 responding, o 1000. Oho. Taky tak zahlásím. Mhm. 10.50. Je tam někdo? Je tady motorka, máme 10.50, vzdělávším autom, pak na 10.23, na 10.68 máme vizuál na černou B400. Na RAM 350-2368. Ten ty dostal jiný jako vyjednavač. Lincoln 60 někdo vydal. To dostaneme u vás. Nejde. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Dobrý. Tak co pak? A jak to tady vypadá, jak to tady vypadá, co no, mi tady vyvádíte? Tyhle umělo oblíbenýho Větnamce mi tady vykrádáte, jo? To se snad země děláte srandu. Hele, Větnamec je v pohodě, jenom trochu přijde to, že jo. Kam běžel, on běžel dozadu? No ten Větnamec, no jasně. Ok, ok. Takže tam máte jednou ruku, mýho Větnamec asi s drahozřením chodem, a? No jasně. On je takový, bytej. No on je rychle, on je hrozně rychle chlapa. Jestli mi necháte nakouknout na ruku mýho jenom rychlosti. Já ho dotáhnu dopředu. Momentálně okay, se okay. Tu točíme Legion Square, jdeme hore. Ten Ford bude respondovat 38, mám S-ko. Chtěli jsme do toho borce, abychom chtěli jedinou věc, prostě odjíždět tam doleva někam. Je to čím doleva, jo, ok. No někam doleva. Momentálně jdeme východně. Vyjednevač na velitela. Dobříjem. Vyjednavač v obchodu se nachází dvě osoby, jeden suspect, jeden rukojmí vizuálně v pořádku, suspect si vyžaduje odjíždět směrem doleva, směr Vespucci Station. Jenom prosím sluníte pořádně. Velitel ten for, kdy bude připraven odjíždět. Prosím? Ať jako to jako trochu skloňujete správně, že jo, protože jsme dva. To jste dva, kde ten druhý? No jo, neutrezorku, jo. Jdeme Mirror Park. Vyjednavač na velitele 1022 suspecti jsou dva rukojmí jeden, jeden z suspectů ještě vykrádá vzadu trezor. Já jsem se trochu jako nepochopil. Ten Ford BVR, teďka k obchodu na křižovatku pod náma přijeli dvě offroad motorky. Ty jsou od vás? No, toto ne. My jsme dva. Vlastně to na vysílačku. Třetí spinka. Je tam kapra tamir tě roblok, teda zrob tě roblok. Jinak? 2076. No, již vlastně radši nic. Jedna več na velitele, zkuste se na CBUčko. Linko, pojď se, ty se vám vespoň. Čínská. A ten tam stojí proč jako? Hej vole, víš, jsme tady včera měli ty dva arrogantní šerify. 580 horní. No, tak teď máme konečně čas nějakou normálního, vole. Co se tady měli za pány šerify, probovat? Nevím, byli strašně arrogantní, prostě jsme se nikdy byli prdel, oni byli insta toxic, začali, že půjde uvnitř, jsme se takovýho, ne, byli to, někteří kolegové neumí moc pracovat s deskalací situace, no bohužel. Dva jemu telespeedy. Je tomu tak, no. Ale zatím je tady nějaký jedno Opel, je tady ta krabice a říkala, že nějaký čínský, ale bambriardský, nevím. No, přijde ještě chábr na motorce. No, přijde ještě chábr na motorce, nebo co? Jak včera, vole. Jo, jinak včera jsme dělali ještě obchod. To nás tady jako, no vlastně včera na pár měsíců dozoru. Ale dělali jsme obchod. Ne, no. No vlastně jo. To bylo na vozidlo, začalo má tu blokovat 10 a... Ještě no? Že nám měli 4 motorky včera. No jo, tak to se jíkomu se nestane úplně jo. No to doufám. Protože jedna motorka byla před náma, druhá vedle nás, druhá vedle nás, ale teda třetí vedle nás, ale čtvrtá za náma byla. Vrátky, dnes to jsem do Ryana Henry na statu. Nervy jsem měl. Stále 1080 kací a nového vozidla, které nás pomalovali. No máme tady kolegu. No, na motorce volá. Tam 24 na kanty 24 vaše 1020. Čekej. Kanty 24 aktuálně 10.20 pro CBU. Nevím, ale měl jakoby tu černou uniformu zase. Zase mi, takže asi padečko. Ještě přijede jedna motorka, tak jenom chvilku strpení. My jsme, tak my tady máme ještě přijede, můj kolega. My tady máme teďkom docela zmatek, co se týče, máme taky podstav málo jednotek ve městě, takže co potřebuje odpojit ještě z jinéčí vykrádačky. Jo, takhle no, že? To bylo galerka, kleno, dva obchody, tečko, pariny letadla, vlastně. je to super. Jako takhle, my jsme měli v plánu, že půjdem klenou, ale tak tam přijedem ty vole chlap na jo, to jste vy dva, jak jsem na vás namířil, jak jste tam vyjeli. No,
No, tam byl scout, myslím. Ale nebyl tam scout, nebyl. No, nebo takhle, bylo tam to Alamo, který stojí tamhle naproti. A já jsem tam stál, že jo. No, jsme asi byli my, no. Vím, že nás někdo mířil, my se to otočili. Jo, jo, já jsem nemířil, my jsme tak divně zajížděli. No, konem bylo v plánu, že rovnou půjdem klenou, ano, hovno. Ruku, myslím, že jsem dostal, jak ten to nekupoval, nebo? Ne, ne, to jsme dovezli. A motorce? No, my jsme autem tady, jivíte se auto. Jo, takhle, okej, okej. Až to musel ukrást. Sakra. Ale vy mě tady zlobíte, Ne, nezlobím. Ale pojď, prosím tě přesvědčí, že nezlobím. Přesvědčí, že nezlobím. Zdravičko, co? Dobrý den, dobrý den. Mě říká, že zlobím. Nezlobí. Zlobí, ukradl auto. Hej, vole, tak se neposereme, ne? Když ukradli. Tak nekradem auto, ti lidi na to vydělávají. No tak ale tady ten Větnamec taky vydělává na tržbu a taky jsme mu to tak šlo. Jo, ale ten to má aspoň pojištěný, že jo, ale kdo tady má pojištěný auto na krádež v dnešní době, to stojí peněz. Podle mě jako v tom městě všichni. No já si nemyslím. Ono je to vedosa drahý, to pojištění na ty auta proti krádeže. A zrovna u těch levnějších aut poměrně, že jo, to se ani nevyplatí pojištět. Já třeba mám jako pojištění na pokuty, na jako to. Ale ty jsou už neplatné. No to až vás chytnu, tak to nebude platné pojištění, jo. To ta pokuta padne. Jo. No máte napučení bundu někdo? Nemám, bohužel. Ale nemám, ještě jsem tady jako půlku, no ve městě jsem jezdil jako bez trika, takže jako... A právě za vás je to mé auto, tím směrem doleva, jak tam stojí? Jako to zprava do? No. To je zima. Je vaše, já jsem myslel, že máte třeba STX. No. Jo. Jo, trainee. Vole, však to trainee ani si neposunul. Neposunul, no, to jsou trainee, co nechte být. Retardovaní. Bože by takto? Všude sami jsou zpátky. Však se... Nervy. Však se to ani neposunul, však se tam narovnal jenom. Šefe, začali jsme... Bude vám zavazit to auto nebo ne? Ne, no, to je v pohodě, mi to bude. Okej, okej. Všude sami jsou zpátky, jsme vykradli zase obchod, že jo? Ujíždíme s tama. A... Jeli jsme jakoby... Takovou jednou záludnou cestou, jo? To vám jako prostě velké nebudu, protože je dost možný, že to ještě zajedeme znovu. Hele, tady máš klíčky, jo, a tady máš ještě dvě klíčky, nevím, jaký to jsou. Dvě klíčky, díky. Takhle, jedem, skrýjeme se, projede okolo nás motorka, najednou úplně tyhle bezrcátek motorka BFka prostě, že jo? Hej, BFT hele mě viděl za sebe, že jo? Takže hnedka nás viděl, že tam stojíme. No, vyjednávač přijem. Samozřejmě. Počkejte. Ani povídat se nemůžu. Vědnavač jižně směr ve Spočí station. Tak far, díky. Můžete povídat dál, přesně no. Tak. Tak jedem. Chceme mu ujet jakoby tomu motorce. Mm-hmm. Takže se rozjedem. No a vyjede nějaký to, ta krabice. No jižně to je spíš jako jiho východně. Roztříská nás na srač. No a byl to nějaký ten zelenáč. Zelenáč, jo. No a pro jako jel to asi 70 jako milí za hodinu v tuneli. Kde to bylo? V tuneli však? Blbost. V kanáloch, či kde to bylo? A jako v tunelu, jako tam je jakoby, jak to říct? No prostě jak jsou tunely. Nebylo to v kanáloch náhodou, nebo včera? Vydržte, budete už jít dojíždět? Tak včera asi ne, já jsem ještě včera byl. No, asi jo, odjíždět, no. Vy nemáš na velitele, mám zelenou. Ten baj. Ano, mám vždycky tak samý bridge a mám, pojďme 470. Pojďme bridge? Na všechny jednotky, okay. Mě zjímá svině. Vole, neměř na ně zbytečně. Velitel na vyráče, bude za mnou. Máte zelenou chlapáci, můžete jet? Jo, zelená, David to pohle. Tam je červená, ale. Vyjednáváš suspekti mentálně, oba dva nasedejí na jeden motocykl, jedna jsou BF400 a odjíždí směr ve Spuči station. Tak jo, jdeme to bridgenout. Hakovi? Budeme hákovi, ano. Ready? Ok. Ano, ready. Bridge. Úřad šerifa, kdokoliv si nechá svou objektu, klidněte si na zem. Překřižte nohy Rusa. Levá čistá. Kasa čistá. Jdeme, pokračujeme. Ok. Ready? Bridge. LSSD ruky. Dobra, čistá. Čistý, pohodinné, ok. To je odkedy? Tak, dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Tak pojďte mě vašte následovat. Tak, milej pane, máte už nějaký doklad totožnosti, ID kartu nebo driving license? Ne, bohužel, pánové, všechno se byly. Nemáte, ok, tak jo, provedeme daktyloskopy.
Tady nejsou to daktyloskopie. Beta, která se zabrala tiskami prstem, tak za ně... Dobrý. Já mám tady takový přístroj, nahoře, tak tam. Tak přiložíte prstíka. Stále Power Street severně. Dáte mu to tam, že byl rukojemník? OK. Tak jo, a vzhledem k tomu, že nejste rukojmí nějak pravidelně, tak to nebudeme řešit, nebudeme si vás brát k výslechu. Chcete nějakou asistenci doktora či psychologa? Asi ne. Nepotřebujete někam hodit? No, to by se možná hodilo. Tak pojďte.